Já se přiznám, že neznám muzikanta ani hudebního vědce, který má takového zvláštního koníčka, který sice amatérsky, ale za to velmi důkladně sbírá motýly a tvoří vědecké sbírky. Znáš nějakého motýla, který miluje zahrádku, který miluje to prostředí zahrádky a který ji nechce opustit? Existuje jeden, já jsem našel housenku pro tohle natáčení. Musím říct, že to je vlastně celá zajímavá historie. Ten motýl se jmenuje Atetimia ambusta, česky se mu říká zlatokřídlec hrušňový. A co existuje entomologie, tak je považován za velkou vzácnost. Když se někde objevil, jako v severních Čechách nebo na Moravě, tak pak sběratelé jezdí desítky kilometrů, stovky kilometrů a snaží se tohle motýlka najít. A teprve vlastně nepříliš dlouho se lidi dokázali zabývat tím druhem tak, že zjistili, že on zdaleka není tak vzácný, jak se předpokládalo, ale žije nesmírně skrytě. Ta housenka, a to je to, s čím ti odpovídám na tvou otázku, dneska žije výhradně na pěstované hrušce. Nikdy ten druh nenajdeme na divoké plané hrušni. Hrušce tedy. Takže je vlastně záhada, jak ten motýl existoval dřív, než lidi vypěstovali hrušku jako ovocný strom. Ale je to prostě tak. Větvičku z hrušně tady máme. Našli bychom na ní taky tu housenku? No, je tam, dejme tomu, ale nenajdeme. Za tu dobu, co jsme si tu povídali při přípravě, už jsme ji hledali třikrát, protože ona se okamžitě dokonale schová. Jak uvidíte, já jsem ji teďko dal pro účely natáčení do téhle skleničky, dal jsem jí papír, aby si pod něj zalezla, ale to jí nestačilo, ona nezalezla ani pod papír, ani není na papíru, ale vlezla mezi dvě vrstvy toho papíru. A můžeme jí ukázat? Ano, můžeme jí ukázat, ale musíme roztrhnout tenhle ten papír, tu utěrku, protože ona už si mezi tím našla úkryt uvnitř tady. Tadyhle jí kouká zadeček a když to roztrhnu, tak uvidíme, jak ta housenka prostě tam je. A zase hned zalejzá dál. Housenka zahrádkářka. Je to housenka zalézačka. Já jsem moc rád, že pořád ještě existují živočichové, kteří mají rádi hrušky, protože hrušek u nás ubývá, hrušně chátrají, napadla je rez hrušňová a když člověk nezasáhne, tak třeba pomůže ta housenka, aby to ty hrušně přežily. Hruška je moje velmi oblíbené ovoce, nejenom kvůli ambustě, ale že s lítostí pozoruji, jak ty hrušně, které tvoří často dlouhé aleje kolem silnic, zůstávají zanedbaný. Jak se o ně nikdo nestará, dokonce ani ovoce, které je výborné, nikdo nesklízí, to všecko popadá kolem silnic a hníje. Možná, že ta res je trest za naší nevšímavost.